Takže ahoj, já vás zdravím u třetího dílu herního pořadu Game Over. V dnešním díle se budeme věnovat trackům, a to zejména hrám Euro Truck Simulator a American Truck Simulator, jak už můžete vidět v televizi za mnou. Game Over právě začíná. Epigon uvádí herní pořad pro každého. První hra, o které se budeme bavit, je Euro Truck Simulator 2, která byla vydána v roce 2012 a vývojářem je české studio CSC Software. Tady se podívejte na naší recenzi. Simulátor nákladní přepravy. Už vidím ty překvapením skřivené obličeje, které si při obhlednutí obalu okamžitě vybaví příbuzné simulátory autobusů, tramvají, čistících vozů nebo kombajnů, kterých je především německý trh plný až po okraj. Stojí pár babek a laškovně vykukují ze stojenů v supermarketech a trafikách. Jenže Euro Truck Simulator 2 je jiný. Za 600 nabízí Ačkový zážitek v Bčkové krabici a navíc ještě s nálepkou Checkmate. Řízení kamionu ještě nikdy nebylo návykovější, ale nejdřív se k němu pojďme nechat přemluvit. Už v spuštění působí Euro Truck Simulator 2 mnohem robustnějším dojmem, než by mnozí čekali. Po krátkém tutoriálu, ve kterém zjistíte, že se hra dá ovládat desítkami tlačítek, pokud máte pod kontrolou světla, blikače, stěrače, 10 pohledů kamery nebo plné ovládání navigace a rádia, před vámi hra rozbalí svůj vcelku rozsáhlý svět, složený ze zhruba 60 měst v rámci kusu střední i západní Evropy a Velké Británie. O tom, kam pojedete, rozhodují nabídky dopravců. Zprvu nemáte na vlastní tahač, takže musíte brát volné kamiony tam, kde se firmě zrovna hodí. Až po dvou třech odjetých štacích vám banka nabídne půjčku. Vy si koupíte vlastní trak a můžete si za dopravené náklady účtovat mnohem vyšší částky, přičemž se samozřejmě připlácí i za rychlost, spolehlivost nebo přepravu nebezpečných či nadměrných zakázek. Peníze budete potřebovat na všechno. Na naftu, opravy, pronájem garáže, pokuty a vylepšování vašeho kamionu. Vše včetně tuningu interiéru a interiéru vozů je zpracováno do nejmenších detailů. A nemusíte skončit u jednoho vozu. Hra má tykunovské ambice, takže vás za úplatu nechá rozšířit garáž, najmout další řidiče a rozšiřovat vozový park. Dealery trucků mimochodem nacházíte náhodou, jak křižujete Evropou. Takže se vyplatí ze začátku brát zakázky do různých měst, abyste obšlápnuli nejen všechny prodejce nákladňáků, ale i pumpy, hotely a odpočívadla. Zní to složitě, ale všechno je velmi přirozené a logické. Ve hře je vidět zkušenost tvůrců se žánrem a snaha o jeho postupné vylepšování. Hra vám ovšem dává opravdu mnoho šancí, abyste neskrachovali. Hned potom, co se vám pár zakázek nepovede a vy dostanete za zakázky úplný prd. Ve hře totiž fungují bankovní půjčky, které se splácí každým novým dnem. Pokud jste vášnivý kamionák, určitě vás dostane i propracovanost fyziky a jízdního modelu tahače. S automatem se hra ovládá velmi snadno, ale to neznamená, že jezdit s trakem je sama o sobě procházka růžovou zahradou. Setrvačnost naloženého nákladu je značná, takže člověk musí neustále předvídat. Místní umělá inteligence pobojujících v civilních osobácích, ale i konkurenčních nákladácích je poměrně mdlá. Takže i přes slabý provoz vám pěkně zatopí nenadáným bržděním a myškováním v pruzích. Druhou výzvou představuje neochota 12-metrových nákladů srovnat se v křižovatkách a ostrých zatáčkách do svého pruhu. Ano, máte k dispozici 8 zrcátek, ale to vám stejně nepomůže. Volant naštěstí ochotně kroutí 2,5 zatáčky, takže stačí zpomalit a trpělivě vychytávat obrubníky a patníky. Kdo nemá 3 monitory, ten určitě ocení rozlížení myší. Budete ho používat často, stejně jako modlitbu za dementa v Superbu, který nebrzdila a v 50 to do vás napál z boku, čímž rozšířil váš náklad náhradních součástek. Za bouračku vyfasujete flaster ve výši 400 eur, ale také vás čeká návštěva servisu a další nepříjemné placení. Pokutuje se i jízda na červenou, v protisměru nebo bez rozsvícených světel. Hra vám vše opravdu strhne z účtu. Když už na něm nic není, jdete do exekuce a máte po ptákách. Takže žádné flákání na ostavných parkovištích a hezky do práce, pánečkové. Ježdění s trakem je nečekaná zábava.
Kabina je vymazlená do posledního pixlu a když to rozfajrujete na svých 90 hodině, je svět hned veselější. Pokud tedy nevezmete nadměrný náklad v době, kdy jezdíte pouze astmatickým Renaultem, to pak budete kopečky vyjíždět 40 a nadávat na každý osoba, který zbytečně brzdí provoz. Horší už je to ze zajíždění do areálu, kde vyzvedáváte zboží. Mám teď na mysli především finální zacouvání s návěsem k vykládce. Kdo se naučil couvat v autoškole s vozíkem, ten zažije krušné časy. Naštěstí se to dá přeskočit, ale přijdete o pár cenných bodíků a chvilkový pocit pána tvorstva. Hra operuje ve zrychleném měřítku, takže z Prahy do Brna nepojedete 2 hodiny, ale něco kolem 12 minut. Na druhou stranu z okraje Prahy vidíte panoráma s Jižkovskou věží a Pražský okruh nabídne i průjezd Lhokovským tunelem. Podobnými špeky disponují všechna města. Pokud například rakouský Linec znáte i jinak než jen podle linického těsta, určitě vás potěší věrná replika mostu, přes nějž budete vyjíždět do města. Hezky zpracované je i okolí dálnic, ale co se budeme povídat, budete vděční za déšť a rádio. To první nabízí vizuálně fascinující zážitek stance kapek na čelním skle. To druhé spolehlivě zabrání mikrospánku. Hra totiž umožňuje nastreamovat z internetu libovolné rádio. S webrádiem Epigon se kilometry polikají o poznání rychleji, ale před virtuální únavou vás to stejně nezachrání. Řidiči si musí občas odpočnout, nejdřív začne zívat, pak se mu začne zatmívat před očima a když prošvihnete povinnou bezpečnostní přestávku, bude z toho víc než jen pokuta. Co chci tím vším vlastně říct? Za 600 máte na dosah ruky simulátor, který rozhodně vyčkuje z řady. Zkuste ho a budete pyšní, že něco takového vzniklo právě u nás. Zkuste ho a budete mít k těžkotonážním střelcům o fous či dva vřelejší vztah. Zkuste ho a budete se divit. Buď tomu, jak tohle může někdo hrát, nebo tomu, proč jste sakra kouzlo 18 kol neobjevili dřív. To nejdůležitější, hra je stále podporovaná a stále do ní vývojáři přidávají něco nového pro uspokojení fanoušků a nadšených rodičů, kteří už se nemohou dočkat, kdy vyjde něco nového. Tak a teď tu máme rozhovor tady se Zbyňkem Kedlicou. Čau. Ahoj, vítám tě tu a budeme tu mít rozhovor o virtuálních firmách ve hrách Euro Truck Simulator a American Truck Simulator. Můžeš nám o tom něco říct? Jednoduše pro systém multiplayeru, který je samozřejmě z našich polských sousedů. Řečeno, teda vznikl portál, který se jmenuje Trucksbook. Je to na trucksbook.eu. V podstatě jde o virtuální zápis kamionových jízd, kde automaticky systém zapisuje, odkud kam si jel, kolik si spotřeboval paliva, cena a všechno to shromažďuje do statistik a různých firm. V podstatě firmu si dneska už může založit každý na tomhle portále. Teďkon, jelikož je renovovaný, tak vlastně spustili i funkci, že můžeš sledovat svoje vlastní zaměstnance. Samozřejmě. A já si zeptám, ty jsi vlastně spolumajitel nějaké firmy, že ano? Jasně, já dělám spolumajitele firmě PPKS, teda první postihá kamenová spedice, což je jedna z těch už teda trošku starších firm, které už se tam tak nějakou dobu drží, teď už by to měly být v podstatě 2 roky. To už je hezký číslo. Ale furt je to takový, podle mě to není moc známý, furt ještě.
když se koukneme tady vlastně do statistik vlastně toho Trexbooku, tak vidím tady, že prostě nějaký ty statistiky firmy jsou třeba 600 000 km jakoby za měsíc najížděno všechny členové té firmy. Co si myslíš ty, je to málo nebo hodně? No, tak samozřejmě záleží na čase, jak moc jezdí, jak je to baví. Teď je to teda ještě k tomu všemu rozdělené na dvě skupiny. Je reálná, což je do 100 km za hodinu jízda, a pak je závodní, která je do 180. Pak platí pravidla, že když určitý pravidla porušíš, tak ti to tu zakázku prostě neuzná. Což znamená, že ta firma má hned o kilometry míň. Mm-hmm. Vy v rámci firmy pořádáte i různé konvoje, že jo? Co nám o tom řekneš, co to je? Jednoduchý shromáždění, pořádá se konvoj, předem se dává informace odkud kam, kdy, kde. Komunikuje se přes platformu TeamSpeak a pak už jednoduše v řadě kamionů celou cestu odjede. Hmm. Takže já ti teda děkuju, že se nám tady pár informací takhle řekl. Teď se můžete kouknout na recenze pár DLCček do hry Euro Truck Simulator 2. Euro Truck Simulator 2 považuje velká skupina hráčů za jeden z nejlepších simulátorů na trhu. Ať už se jedná o jádro zkušených kamionáků, kteří mají na virtuálních silnicích naježděné stovky tisíc kilometrů, nebo jen o občasné řidiče. Všichni se shodli na tom, že hře k pomyslné dokonalosti chybí snad jen kompletní mapa Evropy. A protože si to tvůrci z pražského studia SCS uvědomují a komunitě pečlivě naslouchají, připravili v pořadí už druhé veliké DLC, které má za úkol právě tyto touhy fanoušků uspokojit. Už z názvu je zřejmé, že se tentokrát podíváme do zemí, ze kterých pochází například Lego, Black Metal nebo IKEA. Celkově tvůrci do hry přidali 27 nových měst a stovky kilometrů silnic, což je dvojnásobek toho, co jsme dostali v předchozím DLC. Ale co by byla taková města, kdybychom se k nim neměli jak dostat? Přibylo tedy i několik přístavů pro trajekty nejen na skandinávském poloostrově, ale i ve Velké Británii a kontinentální Evropě. První, co mě ale v DLC upoutalo, byly kompletně předělané efekty počasí a denního cyklu. Hned po první bouřce jsem si zvýšil jejich četnost. I malá přeháňka byla na pohled krásný zážitek. Na své si ale přijdete i za předpokladu, že milujete projížďky za východu nebo západu slunce. Všechny zmíněné efekty sice nejsou exkluzivní pro DLC obsah, protože je v updateu dostali i hráči původní hry, ale jde o hezký důkaz o pečlivost, z jakou se tvůrci vývoje DLC věnovali. Ať už se jedná o přístavní oblasti na jihu nebo o horské cestičky v Norsku, tvůrci vymodelovali krajinu tak detailně, že stojí za to občas zajet na odpočívadlo, vypnout motor a jen tak se dívat po okolí. Všechny nové budovy i floru tvůrci kompletně předělali a přetexturovali, takže se málo kdy stane, že uvidíte cokoliv, co by mohlo na první pohled působit nepřirozeně. Každá zakázka se tak mění na vyhlídkovou trasu po krásách Skandinávie. Oproti původním několika ulicím s pár místy pro vyložení nákladu se tentokrát dá opravdu mluvit o městech. S tím se ale pojí i snad jediný negativní dopad tohoto DLC. Protože je vše detailnější a vývojáři měli možnost si při modelování vyhrát s titěrnými detaily, zbytek hry začíná působit nedodělaným dojmem. Jakmile se tedy ze Skandinávie vrátíte do lokací z původní hry, budete mít pocit, že na sebe někdo naskládal pár kartonových krabic a prohlásil je za město. Skandinávie ale není jen o koukání na pěknou krajinu. Nové druhy cest přináší změny oproti trasám ve zbytku Evropy i co se obtížnosti řízení týče. Pokud chcete otestovat, jak jste na tom s ovládáním kamionů v úzkých prostorech, nabízí k tomu DLC více než dostatek příležitostí. Kopce plné úzkých silnic a klikatých zatáček vám budou připadat jako úplné nic. Když zcela bez přípravy poprvé narazíte na kruhový objezd uprostřed tunelu, zvláště s křehkým nákladem se pak ze simulátoru stává survival horror, kdy vám srdce buší až v krku u každé těsně minuté značky. A každý nájezd na dálnici budete oslovovat úlevným vydechnutím. Z nových druhů nákladů stojí za zmínku hlavně možnost vozit živá zvířata, se kterými musíte jet, jako byste vezli královnu Alžbětu, čerstvě chycené ryby, u kterých se každá minuta zpoždění počítá, nebo dokonce kamiony. Větší výzvu nabídnou také vykládková místa. Stále si se můžete projet branou a stisknutím enteru zásilku odezdat, ale ten pocit z dobře odvedené práce nastane až v okamžiku, když bez nárazu zacouváte uličkou ne o moc širší než kamion, až k bíle vyznačenému místu pro návěz. Stejně jako na východ, ani Skandinávie nepřináší žádné markantní změny, co se herního systému týče. Euro Truck Simulator 2 má dobře fungující systém a místo, aby se vývojáři snažili něco zásadního změnit s rizikem,
že rozbíjí úplně vše, radši se zaměřené na vylepšování více či méně zásaditých detailů, kterých si většinou všimnou hlavně hráči, co v kabině virtuálního kabinána strávili stovky hodin. A díky tomuto rozšíření pár dalších stovek určitě nazbírají. Jednou z takových vychytávek je například možnost měnit na svém kamionu rávky nezávisle na pneumatikách, což na samotnou hratelnost nemá vliv, ale zase to dodá autům ve hře osobitější charakter. Pokud jste si tedy nebyli jistí, jestli se nákup tohoto DLC vyplatí, nemusíte dál váhat. Za své peníze totiž dostanete tolik nového obsahu, že by se klidně mohlo jednat o stand-alone hru. Rok 2016 byl k fanouškům virtuálních kamionů více než štědrý. Nejprve dostali nový přírůstek do série v podobě American Truck Simulator a před Vánoci navíc rozšíření pro Euro Truck Simulator 2. V něm si vývojáři dali za cíl proměnit původně osekanou verzi Francie na verzi plnohodnotnou. Původní verzi hry bylo možné projíždět jen skrz východní částí Francie a nejzápadnějším městem, které se dalo navštívit, byla Paříž. Díky DLC je tak nově možné dostat se jak na západ k Atlantskému oceánu, tak i na jih ke Středozemnímu moři do přístavního města Marseille. Z ostatních slavních měst se tak můžete podívat na Le Mans, Nice nebo Bordeaux. Co by ale byla města bez možnosti přesouvat se mezi nimi. Infrastruktura své hry se tak rozšířila o celkem 20 000 km nových dálnic, silnic, horských cestiček a kruhových objezdů. A pro opravdové cestovatele jsou ve hře dokonce přítomné i nějaké významné francouzské pamětihodnosti k nalezení. Po vzoru Skandinávie navíc celá Francie přinesla spousty nových textur ve vyšší kvalitě. Města, která byla dostupná i v původní verzi, si prošla omlazovací kůrou a například Paříž byla tak kompletně přepracovaná, včetně tunelů a nových cest. Toto vše je navíc dostupné i těm, kteří se rozhodnou si DLC nepořídit. Stejně tak je prostředí krásně propracované do nejmenších detailů, jak už jsme u her od SCS zvyklí. Vyzvihnout si zaslouží zvláště vesničky, které sice na mapě nenajdete, ale během vašich cest skrz ně projedete nesčetněkrát. Díky stylizaci budov a prostředí dokáže takový průjezd vyvolat pocit, že opravdu cestujete Francií. A nejenom kosem virtuálního světa, kdy se musíte přesvědčovat, že se zrovna nacházíte v dané destinaci. Ruku v ruce s tím jde i kvalitně zpracované počasí, krásná příroda a nádherné výhledy na rozprostírající se přírodu v dálce. Obsahově se Francie v ničem nezadá s předchozími přídavky. Vedle zmíněného rozšíření mapy přibyly do hry nové druhy zásilek a poměrně velký počet nových společností, pro které můžete jezdit. Vedle jiných mezi nimi najdete třeba benzínové stanice a možnost zajet s nebezpečným nákladem třeba až do areálu jaderné elektrárny. Nechybí ani pro Francie specifické kruhové objezdy a mýtné brány každých pár desítek kilometrů. Po stránce hratelnosti se však jedná stále o tu samou hru. Pokud vás ježdění z místa na místo přestalo už dávno bavit a od Francie očekáváte radikální změnu v hratelnosti, máte smůlu. Hra stále sází na osvědčené kouzlo života v kabině kamionu. Přídavku si nedá nic vytknout, za svoji cenu nabízí více než dostatečnou porci zábavy a zároveň je po stránce obsahu minimálně na stejné úrovni jako předchozí rozšíření. Ačkoliv neobsahuje žádné převratné novinky, které by k sérii přitáhly nové hráče, svůj úkol splnili na jedničku. Rozšířit hru o další města i cesty na prozkoumání a připravit tak majitelům hry další desítky hodin zábavy. Tak a už je samotný konec našeho herního pořadu Game Over. Budeme se těšit zase příští týden, děkujeme, že jste se dodívali až sem a budu se na vás těšit zase příští týden. Mějte se, ahoj! Like you trying to get stuck in the air. If you feeling so late and don't care. Shorty beating her face in the mirror. Up in the air. I want you to jump, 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 jump. Up in the air. I want you to jump. Jump. Like you trying to get stuck in it.